Somos dos caballos, no se la pone ni ver. Tohoto? Ano. Jo, a protože to zlomilo se ta noha, jo? Jasné, no. Ano. Ano. Jo, jo. Ale školu mi Marta nadávala. Svojemu nenadává, tak a svojí. Ale no se říká, že se mnou nebudete ani chtět chodit, jak na něho řídu. Někdo mě říká, že pes je pes, ale chrp je chrp. Ano. Když se o někom řekne, že je chrp, tak se ví, proč si to říká. Já to po něm vidím, on je zaprvé takový, a někdy se mě zdá, že mě různé věci dělá jako by na skvál. A co si tak podívá? A to jsem to převez, ale už je lepší. Hele, Max by si hrál taky s ním už. On já nevím, 6 letech taková hrazka, bylo bych tam ho udělal asi krabě. Ne, on ho kehře, já myslím. I Marka ne. Ty by mohl být zahradník, že? Margi, no si. Nepojď jen. Tím počuji, jestli to bude lepší. Pojď sem, Margane. Jo, jo.